Zdá lidi, moje jméno je Tomiza, vítejte v dnešní videa, vítám vás, dneska tu máme další díl z karatěny, teda si mě si nestojíte, bohužel tam teda rád jsem na počítači, teda jsme na nějaké svou konsoli, teda bohužel nejradši, že mi to lidi to, ale bohužel tu máme dneska tu léru a ničemu za to nevadí, prostě dáme si nebo dobře hrál jsem trochu za kamerou a bohužel to išlo, dneska hrajeme ten nejtěžší level, jsou tu více karet, je tu hardcore, je tu Vegas, takže 3, 2, 1, 5, přátelé. Jakoby jsou domy karty, takže teď jsem pojedl, mám tady nule s Makem. Král se vyjde, sedmička určitě ne, šestka taky ne, momentálně se karty nepoužijí, asi nepřátelé. Devítka jo, karty se poují, takže dáme se restart, dáme se restart, prostě restart, takže ne, karty jsou na hovno, pane bože. Dáma je, yes, baby, jsou tu dvě vynikající, tu desítka, tu osmička, takže karty se vždycky vyjde, sedmička, vynikající. Třička se použije, čtverka taky ne, osmička asi ne momentálně, král asi taky ne, šestka momentálně taky ne, osmička taky ne, trojka by se mohla použít, eso se použije, šestka jo, kdyby to byla šestka srdcová, taky ne se použije, ale víte jak to je, trojka jo, jakoby trojka by se mohla použít, ale víte jak to je, karty na hovno ne, pane bože, ty karty jsou na hovno. Dvojka, osmička, jasně, kdyby to byla devítka, tak klidně, ale karty to nejsou, pohodě, přátelé, nic tu není pohodě, junek, osmička, jasně, mám devítku, junka, nepotřebuji zás, desítka, jasně, eso se použije, junek, jasně, to nepoužiju tyto karty, nemám všechny karty pohromadě, dvojka, šestka, jo, pětka, momentálně asi jo, trojka by se mohla použít, ne, přátelé, dvojka by se mohla použít, král by se mohl taky použít vždycky, snad prosím nějaké karty, hintík, dáma určitě ne, tady je dáma, potřebuji tu dvojku, chápete správně, potřebuji dvojku, ale jak to ono prodle dát, jak to ono prodle dát, když nemám tu dvojku, momentálně budu zpátky, udělám jako pitomor, jo, můžu zpátky, co ta dáma, aha, to jsem dělal, nevím, co ta dáma, můžu zpátky, co ta dáma, co tahle dáma, prosím, tahle dáma, aha, jsem dělal velkou blbost, přátelé. Takže momentálně dělám velkou blbost, semička, jasně, jintík, přátelé, čtverka, jasně. Dělám velkou blbost, přátelé, ale víte jak to je, mě to nevadí, přátelé, já jsem na to zvyklý dělat pitomost a ty vole, tak jsem se přímo o gauč, ty vole, přímo opadala, když poznat toho důležitého, esto, zpátky, esto. Šestka, nic zajímavého, trojka taky nic, junek taky nic, takže semička taky nic, šestka, taky nic, přátelé. Dvojka se použije, to je dobrá zpráva, šestka taky ne. Dáma se použije, vynikající, desítka určitě ne, osmička taky ne. Junek se nepoužije, junek se použije, nice, desítka. Yes baby, tu je eso. Junek se nepoužije, jo, kdyby tu byl junek černý, tak jo. Dvojka, nice, skvělý pocit. Takže já šestka se nepoužije, možná jo, šestka se použije. Pětka, yes, použije se pětka. Trojka se použije, asi hej, takže trojka se použije. Tady je junek. Junek se použije na skvělý pocit, takže je tu král, prosím král, co dělám tady tohle krále? A čtverka jo, čtverka, já nevím kdo jsou hrotit přátelé, já to nechci ani hrotit, ale čtverka je zbytečná věc přátelé, takže čtverka se nepoužije, můžete to vypnout prosím, co dělám tady to krále sem, nebude to fungovat raz, pětka jo, pane bože, ty jsou nejhorší karty, dáme ten krále prostě, mi to je to přátelé. Sedmička jo, co dělám zpátky to krále, jen tak na flex prostě, nechci dát krále, pane bože, prostě ročit, takže jasně desítka, vydám tady desítku, vydám tady to krále, tady mi zase přijde ta čtvrtka jo, ta čtvrtka je opět zbytečná, to bude nás psát, protože nechci to nějak ročit psátelé, no, nechci to ročit prostě, takže to je sedmička jo, sedmička momentálně, nepoužije se, takže šestka, co šestka, půjde se, nepůjde se, devítka taky ne, pane bože, prostě rotit, budou to si záznamy, dneska diváci je úterý, takže to vydám ve čtvrtek, ano, dneska je úterý, takže to vydám ve čtvrtek, pokud jsem kecal, to jsem kecal, víte sami, dneska je úterý a vydám to ve čtvrtek, je, yes, 33% počítači, ano, dneska je úterý, takže to vydám ve čtvrtek, mám nějaký věka přetočený, takže dneska vydám, přátelé, ve čtvrtek to vydám, to je devítka, se nepoužije, devítka se použije, nice, osmička tu je baby, je tu i sedmička, vynikající, tu král, se použije, co je tady, pětka jo, pane bože,
Kdyby to byla pětka, nebo tam ty karty se nepoužijí, ne, karty se nepoužijí, trojka by se mohla použít, teoreticky snad, prostě krvě karty, osmička, devítka, na, skvělý pocit, pětka, nemám čtverku, to je ten velký problém, trojka se použije, šestka, momentálně taky ne, hintík, já něco, čtverka se použije, nice, nemám trojku, ano, trojka nemám, šestka se použije, osmička by se mohla taky použít, tu je pětka, vynikající, baby, je tu čtverka, pětka tu je karva, nebo není, to je pětka, no to jsem měl používám v ruce, čtverka se použije, pětka se použije, dáma se použije, pětka se použije, šestka se použije, trojka se použije, čtverka, pětka, ano, přátelé, takže hrajeme ten nejtěžší level, šestka, tu je šestka, sedmička dokonce, takže je tu sedmička, osmička, jako natáče minut, natáčám se, sedmi natáčám, takže bude krátké, jako státe, jak to bude fungovat, takže je tu osmička, no to je devítka, to je osmička, nemám ty karty, co jsem chtěl získat, takže ne dáma, to je velký problém, ne, velký problém můžu dát, tak to prosím, přátelé, nemůžu, tak co mám dělat, podle, tam je osmička, jo, zpátky, to použiju, to debního krále nebo dáma, co to je, prostě nevím, prostě, a nebo je prostorotit, přátelé, prostorotit, jsme boli na konci, nešvěda, ještě ne, přátelé, dáme další ruku, přátelé, dáme si další ruku, takže bude asi si záznamy, dáme to znovu, přátelé, to je jaký těžký, ESO, yes baby, to ESO, možná trojka, netuším, možná dvojka, by se měla použít, král asi těžko, osmička, já si se nepoužije, král se nepoužije, dáma by se mohla použít, ale proč se nepoužijí, to není dáno, prostě to nechopíš ani apatice, fakt na karty, přátelé, na karty, prostě, jsou nějaké dobré ESA, jo, kdyby to nějaké ESA, tak klidně, ale říkáte, dáma, ESO, to se měla použije, něco říká, že se nepoužije, jo, všechny karty se momentálně použijíme, nezajímá sousedí prostě, nejde se rodin, přátelé, nejde se rodin, takže času mám dost, takže pětka, jo, ty vole, jsem posral, pětka, osmička, jasně, dvojka, to jsou fakt mizerné karty, natáčám se z 8 minut, takže je pohodě, budu mít na dva záznamy, to je sedmička, jasně, sedmička, junek, to jsou fakt nejhorší karty, co mohli padnout, či sám bože, co to nejhorší karty mohli padnout, této ze přátelé, trojka, jasně, dvojka, sedmička, jasně, junek, osmička, jo, je to osmička, je to osmička, nice, čtverka, jest tu čtverka, tady je to trojka, jo, moje tajerka na karty se nepoužije, desítka se použije, devítka se použije, dáma, něco říká, že se nepoužije, jo, všechny karty se momentálně použijí, jo, čtverka, jo, čtverka, pane bože, ty karty jsou fakt čím dál víc horší. Dvojka, jasně, sedmička, natáčám ses. Osmi natáčám, pohodě, osmi natáčám, takže času do sedmička, sas nepoužije. Co pětka, jo, dneska já tuto hru psáte, to jedno, jestli dáme, nebo nevyhraje, prostě zkoušíme ty nejtěžší levy, nejtěžší mapy se může ta hra nabídnout. To je dvojka, jo, dvojka, jasně, proč nepsáte, dvojka se nepoužije. Osmička taky ne, šestka taky ne, moje tak pětka, moje pětka, to je desítka, desítka, král, jasně, osmička se nepoužije, takže je tu šestka, junek se použije, to je dobrá zpráva, natáčám, kolik natáčám, natáčám se minut, přátelé, času dost, já jsem u tebe, mám času do psátelé, takže vynikající baby, tu král, osmička se nepoužije, sedmička taky ne, možná desítka, devítka, moment, to je devítka, to je král, někam se hneme, přátelé, někam se hneme, to je dobrá zpráva, fuku počkáme, se ten test zase vypne, přátelé, ona se zase prostě fuku počkáme, se tam vypne. Takže diváci, jsem zpět, to jsem zase vypojil, nevadí prostě, mám tu další kolo, přátelé, není to nová přátelé, je to stejný záznam, ten záznam složil v počítači, ten první záznam, takže tu semička, osmička, se to nepoužije momentálně, možná by se mohl použít, asi ne momentálně, takže pětka to ne, ESO, vynikávci, esičko, ale nemám to, prostě kárové ESO, dáma, vynikávci, baby, tak už je špinavý, umám se prostě. Už to funguje pro pár psátelé, no, už to funguje, takže je tu intík, to je osmička, sedmička, se to nepoužije, tady se použije sedmička. Jasně, tu dvojka, přátelé, jasně. To je fakt mizerné karty, sedmička určitě ne. Čtverka taky ne. Sedmička, jo, sedmička, osmička.
Prostě přátelé, mám tu taky problém, dáme serveru přátelé, bohužel to nejde přátelé, nová hra je tu dvojka, nechci to dělat, jasně junek, to je fakt posledný, nehoří karty mu padnout, ESO, vynikající baby, takže ty karty se použijím, prosím, pětka se použije, takže pojďme, pětka se použije, pětka, to je trojka spíš, jo, trojka, dvojka, dvojka taky ne přátelé, takže osmička ne, hintík, bez nápovědy, nechci to dělat, desítka taky ne, nehoří karty mu padnout, fakt, nehoří karty, karty se jakože využijí na 100%, ale ne týle. Prosím, nakrme karty, ESO, cokoliv, přátelé, asi ne, přátelé, takže my to jenom dáme, mu nedáme prostě. Prosím, co mě baví, přátelé, ESO, vynikající, tu kříže, to je dobrá zpráva. Momentálně mám tu karty, yes, to je trojka, yes, baby, to je osmička, to je devítka, baby, konečně, nějaké karty se obrácí, konečně si to obrácí, král, dobrý svod, dvojka, jasně, dvojka se použije, vynikající, baby, to je král, junek, šestka jo, ne, ESO se použije, to je dvojka, dobrá zpráva, šestka se nepoužije, osmička se použije, semička se použije, to je šestka někde, ale bohužel, tu šestku asi nezískám, to je šestka, nepoužije se, semička se použije, osmička taky ne, desítka se použije, skolik pocitováci devítka, jasně, tu je junek, junek se nepoužije, dáma se použije, junek se použije, takže a nemám černého junka, to je velký zklamání, šestka. Šestka se použije, osmička se nepoužije momentálně. Tady karty se použije, jak tady karty se použije, devítka jasně, nepoužije se. Tu je šestka, jo, šestka se použije, pětka se použije, takže momentálně karty se všechny použijí, prosím, jaké karty asi ne. Junek se použije, desítka se použije, devítka určitě ne. Dvojka taky ne, pane bože, ty karty mi padají úplně sami, respektive jsou to nejhorší karty, čtvrtka určitě ne, dvojka taky ne, osmička prosím, taky ne, to je desítka, desítka taky ne, devítka, taky ne, pane bože, to je fakt zklamání, přátelé, to je velké zklamání, devítka určitě ne, přátelé, tyto karty se mohly použít, ale já je nepoužiju, protože nová hra, přátelé, nová hra, přátelé, nová hra, takže tu dáma, vynikající baby, tu dáma, to je dvojka, přátelé, šestka se nepoužije. Pane bože, já to nechci ani riskovat, to jsou nehorší karty mi padnout. Jasně, moment, to je šestka, jo, ale nikam nic se neděje. Prostě čas jde, přátelé, takže suci mi nezajímají, si dají bordel, mě je to jenom přátelé, takže víte, jak jsem přátelé, takže dneska já zkouším je těžký level, ano, je to fakt těžký level, přátelé. Je to extrém, těžký level, přátelé, tady je tu král, jasně, tu je král, co použije, semička určitě ne, takže trojka určitě ne. Momentálně si karty ještě nepoužijí, dáma, vynikající, junek taky ne, desítka, asi taky ne, jo, desítka se použije, dvojka jo. Říkali by to bylo třeba jsou karové tak klidně, ale bohužel to asi nepůjde fungovat, přátelé, tu je devítka, jasně, devítka, nepoužije se, momentálně všechny karty se použijí, čtverka, jasně, čtverka, dvojka, to se použijí, takže dáma se nepoužije, to asi ne, pětka taky ne, pane bože, jsou to nehoří karty mi padnout, fakt točíme záznam, možná ten Microsoft Consolidator nejde spustit, jedno lidem přátelé to možná nejde opravit, tady je ESO, vynikající, tu je čtverka, yes baby, tady je šestka, ale nepoužije se ani jedna karta, osmička nepoužije, dáma taky ne, semička, momentálně taky ne, ESO se použije, trojka se použije, osmička se použije, takže jakoby karty se možná použijí, devítka určitě ne, přátelé, dvěk taky ne, pane bože, jsou to nehorší karty, mě padnou, král, dáma, junek, přátelé, pohoda, takže natáčám se z pár minut, osmička jasně se nepoužije, dáma se použije, osmička taky ne, sedmička, moje osmička už jsem ho použil, ale tu zase sedmička srdcová, devítka, nepoužije se, junek se použije, desítka se použije, trojka by se mohl použít, ale asi nepoužije se, ok, pětka se nepoužije, tam tady pětku, jasně hintík, sedmička, šestka semle, to je dvojka, pětka prostě nějaký hintík, tady je šestka, jasně, už někam blížíme, někam to dotáhneme, tam a zpátky, hintík, král, pětka, karty se obrací, ale víte jak to je, já to nepoužiju, takže moment zpátky, když dám tady zpátky, tu je pětka, jasně, ty karty se použijí, šestka se použije, takže junek se nepoužije momentálně, osmička taky ne, dáma taky ne,
Junek, taky ne. Pane Vojo, ty karty se možná měly použít, ale já je použiju, protože tak to je, když tam tady krále, tak to jim ničemu. To prostě nepomůže, ani tak, psátelé. Prosím, nová hra, psátelé, nová hra. ESO se použije, to je ESO vynikající, čtverka je tady, momentálně Junek. Ano, král, vynikající, baby, co je tady? To je trojka, jo, trojka mi se mohla dát tady. Semička se nepoužije momentálně, se nic nepoužije. Osmička se použije, semička taky. Junek se nepoužije, ano, momentálně se nic nepoužije, takže... Tu je dvojka, jo, dvojka, nepoužije se. Čtverka, netuším, asi ne. Devítka taky ne. Devítka taky ne, takže desítka by se mohla použít, ale mám ty karty. Osmička se nepoužije. Semička taky ne, pane bože, ty karty jsou fakt na houby, přátelé. Takže bude další záznam, možná jo, teoreticky, ale ne, určitě ne, psatele. Nová hra, psatele, nová hra. Tady je dáma, to se použije. Já jsem zbrklý, to určitě nejsem, psatele, jo. Sáním se, co to jde, psatele, mě to jestli dáme nebo nedáme, já jsem sám tuhle hru dohrát, psatele. Se prostě snažím tuhle hru vyzkoušet, fakt těžký level, psatele, těžký level, ten je nedát. Odbička určitě ne, psatele. Trojka taky ne. Osmička taky ne, šestka, jo, šestka by se mohla použít. Desítka by se mohla taky použít. Ne, trojka, asi taky těžko. Pane bože, jsou to nejlepší karty, co by mohly padnout. Čtverka, asi taky ne, jo, čtverka se použije. Trojka se použije, pětka se použije, natáčám ses. Natáčám se 8 minut, pánové, natáčám se 8 minut, pohodě. To je osmička, sedmička, ESO. Díka, ocenka se dostáváme. Tak je dvojka, trojka, baby, čtverka dokonce. To je pětka, jo. Takže pětka, jo. Takže král, musím použít. Dvojka, baby. ESO, baby. Tady je dáma, vynikající. Král se použije, jasně. To je král, jo. Král, nice, skvělý pocit. To je čtverka, psátelé, čtverka, no. Junek, prosím. To je čtverka, král se nepoužije. Devítka se nepoužije, psátelé. Takže osmička taky ne. Trojka by se mohla použít, osmička by se taky mohla použít, asi ne. Dvojka, psátelé, je tu dvojka, je tu trojka, psátelé, ano, je tu trojka, takže tu je čtverka, jo, ale nemám ty karty, co jsem chtěl získat. Prostě král, jasně, devítka. Jsme asi volně na konci našeho, psátelé, jako natáčám minut, natáčám ses. Jako natáčám minut, natáčám sevinu, natáčám, ano, je to dohodová natáčení, psátelé, je tu druhý záznam. Jste prostě boží, jste prostě úžasné, ale bohužel to nejde, psátelé. Devítka tu je, ale bohužel to nejde, psátelé. Už jsem se snažil střelit mít, tak to prostě nejde, psátelé. Tu je čtverka, jo. Jasně, to se nepoužije, bohužel, psátelé. Devítka, to je prostě špatné karty. Se to nechtěl rozkarovat, psátelé, víte sami, nechtěl to rád. Jsou tu více karty, psátelé, ano, je tu Dramore, Vicelty, Swatting, je tu Easy, Hard, je tu Vegas, No Shotting, Classic. A také se uvidíme u dalšího dílu z Single Solitaire, jsem prostě úžasný a prostě je konec dnešního videjka, tak asi zatím čau čau, asi jo, tak zatím čau.